Ahoj. Tak co? Bomba, ne? Už to má přes 2000 sdílení. A neválej se mi v tom. Čit napsaný za půl hodiny. Ale lidi tomu stejně uvěří. To fakt nepochopím. Je přece úplně jasný. Proč si myslíš, že znak mekáče je ukrytý v symbolu iluminátu? Náhoda? Kde pak? Promyšlený plán? Vidíš? O tom mluvím. Ale asi jsem chytil chřipku. Mekáče je jen malá ryba. To hlavní mám tady. Až to zveřejníme, tak všem spadne čelist. A pro příště bychom měli změnit hotel. Nějak moc často tu šmejdí jedna uklízečka. Čistý. Žádný příště už nebude. Tady máš za ty poslední výblitky a nikdy jsme se neviděli. Patriku, to ne, Patriku. Co, ses už úplně posral, nebo co? Jo, Rudolfe, nebuď jak čurák. Měli jsme dohodu. Jo, dohoda zněla, že ty sbíráš tyhle spiklenecký sračky, já ti za ně platím, pak o tom něco napíšu a za to zase dostanu zaplaceno já. Ale protože ten nejpodstatnější článek z celé pyramidy vypadl... Jste línej jak veš. Tak padá i celá dohoda. Myslíš, že mě jinak zajímají ty tvý teorie o přistání na měsíci nebo o placatý zemi? Ale na to existuje moře důkazů. A oni se to snaží před náma ututlat. Jo, jasně. A vede je Munacký princ. Tak to jsi nemusel. Co to je? Odvar z puškvorce. A nervy. Naletěl se mnou, ale on to měl dobře vymyšlený. Já jsem ani po pátým odeslání peněz netušil, že to je podvod. A víš proč? Protože jsem byl jako ovce. Zaslepený penězma. A teď už vím, že všichni tihle finančníci, monarchové a vládcové, že to je jedna iluminátská pakáž. Bolelo to, ale stálo to za to. Sorry. Asi jsem s tím neměl začínat. Ale nemyslíš si, že jsem jenom nějaký kreten, co jde po prachách? To jsem neřekl. Teda, asi jsem takový byl. Ale teď bych měl se sebou něco udělat, nebo já nevím. Stalo se něco. Nechala mě holka. Nejlepší na tom je kvůli komu. Tohle je Barčo. Čau. Lízačka koberců. Co? Tak se jim říká. A? Ty vole, ztratit v jeden den holku? Práci, do toho ještě ta chřipka, to je... Moc velká náhoda. Dovolíš? Jak se ta tvoje chřipka projevuje? Jak? Normálně ne, teplota, kašel, bolest v krku, v uších,
uších. Žádná chřipka, ale otrava hliníkem z letadel. První stupeň iluminátského ovládnutí světa. Zbavit se většiny Evropanů jednoduchou otravou. Lidi jsou ale odolnější, než si ty zmetci mysleli. A proto přišli s druhým stupněm. Já mu říkám lidský oteplování. Nebyla teďka někdy tvoje přítelkyně u doktora? No. Minulej týden. Na očkování. Do očkovacích vakcín se začaly přidávat kortikoidy, které nás mají změnit na teplouše. Cíl je jednoduchý, aby se nerodili děti. To by jim samozřejmě neprošlo, kdyby o tom lidi věděli. A proto mají pod palcem většinu médií. A ty, kteří jdou proti nim, buď to koupí, nebo zničí. Ty vole. Proč nám to dělají? Protože jsme moc rozežraní. Oni chtějí pořád víc. A kdo na ně bude dělat, když nás ubíde? To už mají taky vymyšlený. Říkají tomu konečné řešení. Vaše jídlo, pane. Už jdu. Natáhnou sem nenáročné náhradníky. A ti nás zničí úplně. Tak jsem tady, pane. Je to úplná bomba. Allahu Ekber!